Dobrý den. Víte, že existují přímo v centru Pardubic místa, kde zpívají ptáci a téměř nejezdí žádná auta? Ano, je to tady. A zde prodávám byt, který se možná na první pohled zdá trochu obyčejný, ale má hned několik výhod. Však posuďte sami. Za prvé si všimněte, že byt má 3 poměrně velké neprůchozí místnosti a balkon. Druhou velkou výhodou je, že byt je z části po rekonstrukci, takže okna i rozvody jsou již v plastu. Je zde slušná koupelna a částečně i nová elektřina. A třetí výhoda vás možná potěší. Stačí si upravit kuchyň dle vlastního stylu a můžete rovnou bydlet. Zbytek nákladů na úpravu bytu může být opravdu minimální. I náklady na bydlení jsou zde až neuvěřitelně nízké. Fond oprav je pouze 944 korun. Skvělé vedení SVJ našetřilo na své konto rovný 1 milion korun na budoucí investice. Dům má již novou střechu i stoupačky. Nyní se instalovaly nové dveře s čipy, osvětlení a schránky a brzy se zde bude malovat. Prostě si myslím, že tento byt a místo je vážně top. Stačí se podívat z okna. Před domem je klid a volné parkoviště. Blízko domu můžete v klidu venčit své mazlíčky a za domem je uzavřený vnitroblok, kam naopak pejsci nesmějí. Jsou to hřiště s tichým gumovým povrchem, vyhlídková terasa u domu a malý park. Pány možná potěší i blízká zahrádka místní hospůdky hned vedle domu. Tento byt se také dokáže přizpůsobit každé generaci. Pokud jste na startu nového života, možná vám bude vyhovovat možnost propojení kuchyně s obytnou částí. A až vás bude víc, celkem jednoduše můžete změnit byt na 3+KK. Přibude vám dětský pokoj a pokoj s kuchyní pak může vypadat třeba takto. Vaše děti zde budou spokojené. Hřiště jsou pod okny, školka je nedaleko a do školy se odtud chodí parkem mimo hlavní silnice. A auto vám klidně může stát pod okny. Všude je odtud blízko, všude dojdete pěšky. Za pár minut jste například na nádraží, u Teska, na třídě míru nebo i u doktora. A to hlavní, je tady opravdu neuvěřitelný klid. Vůbec vám nepřijde, že jste ve městě. Zdejší silnice slouží místním obyvatelům a ruch palackého třídy zůstává za hradbou vysokých domů. Přijďte na prohlídku a ověřte si sami, že tady zpívají ptáci, tady je klid a bezpečí.